Skotské dudy jsou starobylý hudební nástroj, který se ze Skotska pomalu šíří do celého světa. Jedním z mála dudáků v našem regionu, který hraje na pravé skotské dudy, je Jaromír Vrobel ze Starého Města u Bruntálu. Tak když jsem poprvé slyšel dudy, tak jsem se do toho zamiloval. Tak jsem prostě musel odjet do Skotska a chodil, až jsem si udělal kamaráda v jednom obchodu s dudama. Teď zbývala jenom maličkost. Dudy si koupit a naučit se na ně hrát. To ovšem trvá několik let. První rok si začínající dudák na samotný nástroj vlastně ani nesáhne. Rok cvičí pouze na tady tuhle, na tenhle ten čántr. To je minimálně rok, než zvládne základní techniku prstokladu, rytmiky a všech těch ostatních věcí, které k tomu potřebuje. Po roce se dostane, když bude dobrý, tak se po roce dostane k tomuhle nástroji a další rok až dva jenom do něho fouká, aby to vůbec rozfoukal, aby to hrál. Pak teprve po těch třech letech si může prakticky zahrát nějakou píseň. Skotské dudy se od těch užívaných ve střední Evropě liší. Vzduch se do nich například nefouká druhým měchem, ale ústy, takže skotský dudák nemůže zpívat. Všechny typy dud mají několik základních částí. Je to nějaký měch, na který jsou připojené píšťaly. Tyhle ty dudy mají měch kožený, hovězí. Zvukově nejlepší měchy se dělají z koziny. A do toho měchu pak jsou napojeny dromy. Ty jsou tři a znějí nepřetržitě. Tvoří tedy jakési pozadí melodické lince. Jeden basový, ten je nejdelší, má dva stupně lazení a dva výškové, tady tyhle sty. Pak je tady píšťala, kterou se dovnitř fouká, a pak je tady přednička, takzvaný chanter. A ten je vlastně, to je to, co hraje. Skotské dudy po staletí byly, a vlastně dosud jsou, především vojenským hudebním nástrojem. Jsou velmi hlasité. Ve volné krajině se jejich zvuk line až do vzdálenosti 5 kilometrů. Ladislav Oleníček, televize Polar, Staré Město u Bruntálu.